Takže čau. Já jsem Verča Já jsem Linda. a vítáme vás u našeho tagu To nebo to. Takže připravili jsme si 20 otázek a já začnu. Léto nebo zima? Verčo? Spíš léto. Za mě léto. Budu mít mikrofon. Adidas nebo Nike? Za mě Adidas. Za mě taky asi Adidas. Nahlas beru. Srostlý obočí nebo žádný obočí? Spíš asi žádný obočí. Za mě též. Dlouhý nebo krátký vlasy? Spíš dlouhý. Dlouhý. Kalhoty nebo sukně? Asi spíš kalhoty. No, já nosím častěji kalhoty, ale na lidech ostatních se mi víc líbí sukně, ale na mě se mi nelíbí sukně. Být neviditelná nebo umět létat? Létat! Taky. Být hezká a nemít kamarády, nebo být ošklivá, ale oblíbená? No, spíš ošklivá. Já jsem ošklivá, super, mega, ultra oblíbená, a takže, jako já jsem hezká a zároveň jsem oblíbená, takže asi ošklivá a oblíbená. Počkej. Kočky nebo psy? Kočky! Pro mě spíš ty psy. Čokoláda nebo bonbóny? Bonbony, čokoládu nesnáším. To nechápu, já mám o dost radši čokoládu prostě. Čokoládu. Kupte mi někdo čokoládu. Bonbony. Tablet nebo telefon? No tak když mám už nějaký, asi telefon, jasně, tím voláš. Telefon. Ale tablet je takový elegantnější. Já, těžko říct, asi spíš ten telefon taky. Dobře. Taška přes rameno nebo baťoch? Těžko přes rameno. Taška přes rameno je hezčí, ale baťoch je pohodlnější. Kde jsou další otázky? A toč. Tady. Culík nebo rozpuštěný vlasy? Zase. Rozpuštěný vlasy. Já spíš culík, mě to nesluší. Mě neslušejí culíky. Brýle nebo čočky? Brýle. Čočky. Růžová nebo fialová barva? Ani jedna, ale když už bych si měla vybrat, tak fialová. Já fialová určitě. Triko nebo tílko? Tílko. Podle toho jaký, že jo? Ale mám radši tílka, ale mám spíš trika. Mikina nebo svetr? Určitě 100% mikina. Taky mikina. Tenisky nebo baledíny? Tak to spíš asi ty tenisky, ty jsou pohodlnější. Super, mega, ultra tenisky, což je o čem to říkám. Tenisky. Jo, ne, ty. Já. Jo, horor nebo komedie? Komedie, ale horory mám taky ráda. Já spíš horor. Počítač nebo notebook? Počítač. Notebook. A poslední je plavání nebo lyžování. Plavání. Přesně plavání. Tak jo, děkuji, že jste se podívali na naše video a dejte nám odběr a like. A to musíte. A mimochodem ještě omlouvám se za tohle pozadí, ale jsme, že jo, na chatě, tak je to takový trošku depresivní. A taky se omlouvám, že nemůžeme stříhat a nemáme moc profesionální techniku na to, ale přece jenom napadlo nás to takhle o prázdninách, jakože na chatě, že si jen tak budeme natáčet, abychom se nenudili, tak nás omluvte, jo? Tak já mám to Cookie Monster, ale to je jedno. Tak nás omluvte a mějte se. Čau. Ahoj.